Sestřička Marilka je duší kardiologické ambulance. Mají tam všichni rádi pacienti i ostatní personál. Neustále s úsměvem organizuje pacienty i doktory ke všeobecné spokojenosti. Marie je velmi empatická osoba. Ve svém životě jsem takového člověka ochotného pomáhat se srdcem na dlaní nepotkala. Mám jí moc ráda. Je to prostě ne, já nemám. Že tady v Těšině jsi měla vždycky štěstí na dobré lidi kolem sebe. To je i tak v té kardiologické ambulanci. Mám perfektní lékařský tým. Velmi si rozumíme, vzájemně perfektně spolupracujeme a to si myslím, že je velký úspěch této kardiologie, že ti pacienti mají rádi. Maruška je výborný pracovník, spolupracovník. Je to týmový hráč, s lékařem tvoří výbornou dvojku. Když se něco stane, je nějak třeba akutní zásah u pacienta, je to prostě profesionál, umí si vždy poradit. Je to člověk, který v době covidové nám pomáhal i na covidovém oddělení, nebojí se žádné práce. Sestřička Marilka vytváří dobrý obraz společnosti nemocnice Agel Český Těšín. Je to její velká zásluha, že mají pacienti její kardiologickou ambulanci rádi a že se k nám rádi vrací. Za mě Maruška. Maruška si opravdu zaslouží cenu. Hlasujte pro Marušku.